Tak tohle je další rok s Lukášem na Pinkstar.cz. Moje klasická věta. Každopádně v pozdějších videích po tomhle videu budu vzpomínat v Pardubicích na své první lásky a na kluky, a tak mě napadlo, že bych vlastně, když mi bylo před pár dny těch let, kolik mi bylo, to si najděte v těch předchozích rocích s Lukášem, tak by se mohlo taky vrátit ke vztahu. O mě se teda říká, že jsem hrozný kurevník, nebo že jsem teda byl, teď se mi teda Honza opravdu hlídá až moc, to mi věřte. Takže nikdo prakticky neví, nebo kdo teda sleduje takovou tu moji internetovou kariéru už několik let, konkrétně teďka v listopadu to bude 10 let, co existuje třeba Pinkstar.cz, tak určitě ví, že jsem měl pár vztahů, který jsem vlastně prezentoval na internetu v různých blozích, seriálech a tak dále, a tak dále. Tak úplně takový ten můj první vážný vztah, takový ten opravdu ta pravá láska, tak ta byla ve 20 letech, a to konkrétně ten kluk se jmenoval Lukáš. Ulovil mě tak, že jsem měl kluka, který mě měl jenom na sex, využíval mě, já jsem byl hloupej zamilovaný. A ten Lukáš byl jeho nejlepší kamarád a viděl, co mi ten kluk dělá, tak mi to nabonzoval. Já jsem z toho byl nešťastný, protože v té době jsem opravdu byl hrozně naivní blbeček, který fakt hledal jenom lásku na celý život. No a ten kluk mě pak teda začal uhánět, ten Lukáš. No a já jsem vůbec nechtěl, protože byl takový tlustý, hrozně se oblíkal, měl hrozný melíry ve vlasech, no ale byl hrozně moc sympatický a to mi tak trošku imponovalo. No a pak tenkrát praskla na veřejnosti taková ta věc, kterou jsem před x lety udělal. Na mě udělal hrozně hezkou věc, že mě prostě vzal mimo Prahu na 2 dny na Křivoklát a tam jsme prostě bez internetu, bez čeho, jenom se povídali a tam se mě získal. Tý doby jsem nějak se mě zamiloval a ten vztah vlastně jakoby začal fungovat a byl hrozně hezký. Teda první půl rok začali jsme třeba spolu bydlet, zařizovali jsme spolu byt, neměli jsme tam absolutně ani kousek nábytku, třeba jsme se schovávali z čínských restaurací, ty tácky a vidličky uměli, aby jsme měli nějaký nádobí a všechno jsme postupně dokupovali. No ale největší problém byl, že jsme se přestali vídat, protože on měl přes den na školu v Hradci Králové, po večerech dělal noční a já jsem byl pořád sám. No v té době jsem byl prostě mladý, blbej kluk, tak jsem ho tak nějak trošku podváděl a k tomu jsme se začali celkem hodně mlátit. Psychicky jsme se úplně nějak, jakoby, kdybych to řekl, šikanovali, že jsme byli úplně po půl roce, v tom druhém půl roce, tak úplně v píči, že jsme se museli pak prostě rozejít. A to jsem si našel dalšího přítele, s kterým jsem právě chtěl vlastně jakoby trošku zalepit tu díru po Lukášovi, protože Ježíš mě hrozně sral, měl jsem na něho alergii, tak jsem ho miloval. A můj vždycky problém byl, že jsem nedokázal být sám. Na to se objevil ten Kuba, který byl vlastně moc fajn, všímal si mě, měl na mě čas, kdykoliv jsem se ozval, ne jako třeba ten Lukáš, který prostě hold, chodil do školy, pracoval v té době, co to prostě viděl za zlý, teďka zpátky s časem vidím, že opravdu se snažil, dělal maximum pro to, aby se mnou mohl žít, měl peníze a ještě do toho studovat a něco dokázat. On jsem byl naivní, nebo úplně jsem byl idiot tohle. No a měl jsem toho Kubu, s kterým jsem vlastně pak půl roku žil, ale tam byl problém, že ten kluk mě měl hrozně moc rád. Já jsem ho taky ze začátku měl rád, ale pak jsem si uvědomil, že prostě pořád měl do toho Lukáše. A vlastně Kuba byl takovej, prostě taková nálepka za ten vztah s Lukášem a po půl roce jsem prostě s ním nemohl vydržet a musel se s ním rozejít. Tak to byly takový první dva základní vztahy a v příštím roku s Lukášem vám řeknu takový další moje poslední dva pevný vztahy, který jsem měl před Honzou. Tak o tom příště budu chce s Lukášem, ale tentokrát ještě pár vzpomínek z Pardubic. Tak jdeme na to. Jsme v pardubickém Grandu a tady dřív byla prodejna elektroniky, tady dělal můj úplně takový první přítel, Martin M. Já jsem nehrál to takhle poznal, když jsem tady scházel schody, podíval jsem se nějak na sebe a ten oční kontakt, tenkrát mi bylo 16 let, myslím, a bylo mi
tak jsme se pak jsem tady chodil každý den po škole několikrát, aby si mě všiml, a pak jsem ho jednou pronásledoval tramvají až na Duklu a až k baráku, on zašel do baráku, pak teda jsem se vracel smutně a najednou mě ho chytl za rameno a to byl ten Martin, tak mě pozval, co jako hledám, tak jsme šli na drink, pak už prostě láska hned, já jsem mu tak kecel, že mi není 16, ale že mi je 18, tak jsme párkrát spolu jakoby to chodili, pak asi 2 měsíce a pak on se na mě úplně zamiloval a hlavně já jsem nekdál vlastně tady ještě homosexualitu, třeba když jsme šli do města na vycházku, tak končil na jedné straně ulice a já šel přes silnici na druhý a to byla naše romantická procházka. A po 2 měsících jsem ho nechal a on mě úplně pronásledoval a jsem ho chtěl jít ke mně domů, opět, jak jsem ho musel skopat. To byl prostě dramata buzeranský. No, první lásky, hold. Jsem před Pardubickou radnicí a když mi bylo 16 let, tak jsem tady v Pardubicích psal pro místní noviny, které si říkali Bulvár. A jednou z mých reportáží bylo, že jsem se převlíkal za údržbáře. Nechal jsem si udělat tu vysačku, údržbář, znak Pardubic, půlka bílýho koně. Našel jsem do kanceláří různých vlivných politiků a i primátora. Řekl jsem, že jsem opravář a že musím vyměňovat telefony. A odpojoval jsem jim jako takový ty telefonní linky, že pak donesu nový. A mělo to vlastně jakoby upozornit, že pracovnice vůbec nehlídají, že by tam někdo přišel, já vám odnesu počítač, za chvilku vám donesu novej. Tak to prostě nehlídali a mě se to podařilo. Všechny takový ty vlivný představitele města jsem připravil o telefony, teda jejich sekretářky. Pak jsem dělal vlastně, že jednou jsem byl převlíklej za postiženýho, což teda jsem normálně. Jsem měl kolečkový křeslo a jezdil se po Pardubicích, jestli mi lidi budou pomáhat třeba do autobusu. A pak jednou tady byla Jiřina Bohdalová, měla nekrát kauzu, že byla v archivech STB. A já jsem jenom čekal, jsem dostal teda tip, že přijde do archivu se podívat, jestli tam, co tam oni psal a tak dále. Já jsem byl jediný médium. A na té době byla hrozně naštvaná na Bulvár, že oni psali, že je agentka. Tak já jsem byl s foťákem, přijela Jiřinka. Ona začala se mnou hádat, kde nefotím, pak mě začala mlátit kabelkou, já jsem to krásně nafotil. No a vyšla z toho krásná titulní stránka. Díky tady té titulní stránce jsem se dostal do Prahy, do časopisu Spy, kde jsem půl roku cca působil. Jo, ty vzpomínky. Už v té době mě lidi neměli rádi. Tak, v těle oknech tady dole byla naše skautská klubovna, kam jsem chodil půl roku. A měl jsem tam přezdívku Gia, protože jsem sledoval v té době seriál Dallas. No, skončil jsem tam po půl roce, protože mě tak nějak jako trošku radil, abych odešel, protože jsem byl na něm až moc divoký prý. A největší radost, kterou jsem prý měl, když jsme si museli psát vždycky do takových těch zápisníčků, když nám v té klubovně chytl vánoční stromeček. Co to byl pro mě nejlepší zážitek, jinak to bylo strašně moc ahoj, takový to kamarádský, úplně jako vaše bobří řeky. A prostě mě to tam nebavilo dělat uzly. Mě radši bavilo už party.